Představ si, že to spal, vole, na té židli a od té doby se nezbudil. Já jsem tady zbudil, vole, a píšu 5 ráno, vole, říkám, píšu, kde jsem, vole. Ježišmarja, se sůj. Když mi je tak úplně hlava. To by, je tak. Tak se jdeš fotit na tu občanku, která jsem řidičan. Ty pičo, vole, ti mi doma dají, vole. Tak já jen tomu oni se půjdu, vole, že jsi někde ožral, vole, a spadl jsem pičou. Jo, a volala ti maminka. Jo, no, ne. Co? Ty vypadáš jak kominík, vole. Jak teplo, že? To nám se hruza, víš, nohy na nechtách, vole. Nohy na nechtách. Myslíš lak na nechtech? Tak na nohy. Vole, co jste mi to udělali, vole? No, ty jsi krásný, otoč se. Protože ti to sluší. To tady upíral, vole. To je gangorák, vole. Ježiš.